Ahoj přátelé, Bůh vám žehnej, já vás zdravím na cestě do Olomouce za jedným bratrem, který nás požádal, aby jsme přijeli, nás poprosil za pozbuzení. Chci vám říct, dneska jsem se dozvěděl, že tam sejdeme, že tam je další akce křesťanská, sejdeme se tam s dalším bratrem Tomášem, takže což je super, perfektní, mám z toho radost a i paní Čeková psala, takže já si myslím, že se tam sejde docela dost lidí, aby jsme ničili peklo, aby jsme demonstrovali Boží království tady na zemi. Ježíš řekl, běžte do celého světa a každé evangelium všemu stvoření, kdo se nechá pokřtít a uvěří, bude spasen. Já jsem se modlil a přemýšlel jsem, ale jednou mi přišlo Duch Svatý, mi říkal, běž a kaž moc evangelium, kaž Boží království tady na zemi, kaž ho v moci ducha. Já říkám evangelium v moci ducha. Co znamená evangelium v moci ducha? Já říkám, meditoval jsem o tom, trošku jsem o tom přemýšlel a najednou Duch Svatý říká, víš, kázání evangelia v moci ducha znamená to, že ty demonstruješ Boží království tady na zemi. Ty jdeš a Boží království potvrzuje to, co říkáš, protože ty jednáš na základě Božího písma. Protože na základě Božího písma tam se uvolňuje Boží moc. On říká, víš, věřící, je psáno, že věřící budou následovat tyto znamení. Ten, kdo ve mně věří, budou následovat. Budou vymítat démony, budou vkládat ruce na nemocný, ty se uzdraví a budou křísit mrtví. Pokud věříš, bude tě demonstrovat, bude tě pronásledovat tyto znamení z nebe. Takže když jdeš a kážeš evangelium, tak je to moci ducha, ty kážeš slovo Boží, ty kážeš království Boží a království Boží se za to přizná, protože je to jeho slovo. Protože Bůh řekl, že jeho slovo, který posílá, se nenavrátí prázdnou, ale vykoná, čemu je poslaný. A tak si to vem za svoje, protože ty jsi Boží dítě, protože ty jsi takový jako Ježíš duchu. Pojďme se pasovat, pojďme vidět obraz Boží, pojďme se koukat do Božího zrcadla, pojďme vyhlašovat, kdo jsme, protože tam je moc, je to Boží, je to v Božím slově. Protože když budeš vyhlašovat, kým jsi v Kristu Ježíši, tak ukáž na Boží obraz, kterým skutečně jsi nový stvoření v Kristu Ježíši. A pak se tím taky stáváš, protože čím, co říkáš, čím srdce je plný, to taky vytejká, tím se stáváš vyhlašování, moc vyhlašování a ty se stáváš. Haleluja, vás pozbuzuju všechny, pojďme kázat v moci ducha, pojďme nechat Ducha Svatýho, aby působil, aby jednal s lidmi, pojďme být nástrojema, který Bůh si chce použít. Já vás pozbuzuji k tomu, pojďme zasahovat svět a ničit peklo tady na zemi. Bůh vám žehnej a těšíme se, co Bůh dneska bude dělat. Amen.